Vzala jsem si tuhle gumičku, může být vlastně i tadle, ale to jen proto, abych nějaký doplněk, aby jsme si dali komplexní cvik, že tam zapojíme i trošku prsní svaly. Spíš nám prostě půjde stejně o ty nohy zase. Takže výpad. A my jak uděláme výpad, tak roztáhneme ruce a tím se nám posílejí prsa. Čím blíž k sobě, tím větší záběr, ale zase tohle nemá cenu, já potřebuji se dostat aspoň takhle. No, takže takhle bych volila, záleží na tom, jak je silná gumička. A jedeme. Jedna. Hop. Dva. A. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Taky zase jdeme na abduktory. Osm. A ještě jednou 10. 13. Hezky cítím i ruce. 15. 16. 17. 18. Zadecháte se i u toho. Nebojte se, to je úplně přirozený. A poslední. Hezká práce.